projekt Future Olympians U19 se soustředí na rozvoj mladých hokejistek a jejich přípravu na olympiádu. Současně můžu říct, že to je i první stavební kámen k přípravě akademií v České republice, dívčích akademií. Je to vlastně nějaká vize, kterou máme v koncepci ženského hokeje. Tak já si myslím, že to je super, že tady ty mladší holky mají možnost se takhle sejít společně a zatrénovat si, protože přece jenom asi většina z nich působí jako s klukama v týmech, tak je fajn, že takhle se můžou sejít jako holky a zatrénovat si spolu. Tak vlastně do skupiny na repre nám poslali vlastně pozvánku a jednou týdně máme na Spartě tréninky, takže sem jezdím. A pak máme vždycky jednou za měsíc nebo tak nějak zápasy. Trenéři nás tady vidí prostě každý týden a jak se zlepšujeme a trénujeme tady i jiné věci než s klukama, ty detaily a takhle, no, takže to.